Takže já vás vítám do Rošiure a dneska tady máme aktualizace. Máme středu, což znamená jenom jediný, a to jsou aktulky. Důvod, proč začínám tady ve stáji, což normálně nedělám, tak jsem se chtěla ujistit, že opravdu máme 7 dní zdarma z Table Care, což jsem se docela divila, protože tohle nikdy neudělali. Tak aspoň moji koníci budou mít po dlouhé době zeleného smajlíka. Takže aspoň něco takového veselějšího. A co nás dneska čeká? Máme závod od Lindy, který je v Morlandu a ten závod tady bude jenom 2 týdny, což teda moc nerozumím proč. Asi to je nějaký prostě sezónový, netuším. Ale myslím si, že je to asi škoda, že prostě že přidej race a pak ho hned do den daj, ale dobře, půjdeme se na ně podívat. Plus máme nový kód na Staraidera, takže budete ho mít v popisku videa hned nahoře, můžete si ho hned obsat a dát si ho na stránky. Je nějaká nová písnička, to mě moc nezajímá. V Lifetime shopu máme něco přidaného, tak se tam rovnou půjdeme podívat. A příští týden by měly být nový zbarvení toho Carly Hoth. Vůbec nevím, jak se to čte, takže se omlouvám, jsem to vyslovila takhle divně, což bylo schválně, ale chápeme se. Nový, nevím, jestli je celý ten set, protože já jsem si tady... What the fuck, proč to rekupovat do nekonečna? Dobře. A já nevím, jestli ho mám už ve stáji, ten předmět. OK, to je docela naprd. Protože jsem byla zvyklá, že to vykoupíte a ono vám to zmizí, a ne, že... What's going on? OK. Dobře, Natka bedlivě přemýšlí, co se tady děje. Já nevím, jestli to mám zabugovaný, anebo je to prostě takhle schválně? Proč by jsem to tam... OK. Protože... Koukejte na to, některé věci jdou prostě vykoupit a některé se tam opakujou. Natka velmi zmatená, dobře. Řekla bych, že to nový bude asi tady ta mašlička. Nevím, omlouvám se, jestli se mýlím. Každopádně si asi můžeme nechat, protože nevypadá se tak špatně. Ale ten obchod trošku nechápu, takže pokud by mi to někdo vysvětlil v komentářích, tak určitě budete hodný. Protože nejsem zvyklá, že by to tam zůstávalo. Protože v Lightning Shopu to prostě fungovalo tak, že si to koupíte a pak to zmizí a není to tam. A tohle mě trošku zaskočilo. Ahoj, taky zdravím. A půjdeme asi rovnou za Lindou. Já doufám, že ty lidi tam dobře skáčou. Doufám, že není potřeba nějaký speciální kůň, protože ty rejsy mě to tak strašně vždycky štvalo, že oni přidají nějaký... A, to bude ta nová hudba. A jedeš si to, kámo. OK, dobře. Tohle bude asi na mě hodně složitý. Dobře. Já jsem zapomněla, co jsem chtěla říct, to je klasická Natka. By the way, ten kód, který je na to Staraidera, tak bude fungovat jenom do 19. listopadu a je to na 7 dní, takže si to určitě aktivujte. Hodím si to na plochu, to je chytrý. Jinak o ten kód přijdete, takže si to třeba hoďte na druhý účet, pokud máte. A tohle je vlastně všechno z těch aktualizací, je zase prostě jenom takhle race. A zajímalo by mě, jestli tak tu písničku zpívá Linda nebo zase Lisa, tohle já nepoznám. DJ Kylie si Patron Silver Song String Current. Nevím, nějaký písničky prostě, co byly přidaný. A to je vše. Evidentně já se jdu podívat, kolik to přidává XPček. Je to fakt jenom na 2 týdny, ten. A můžeme si ho asi zajet ještě jednou, tak uvidíme, jestli to teď nadce bude líp. Budou to asi taky ty rychlejší aktulky, ale řekla jsem si, že si je natočím. Nikdy jsem asi taká rozčekaná, jaká ráda říkám hav. Pak jsem přišla ze školy a chtěla jsem to rychle natočit, aby to bylo aktuálnější, takže se omlouvám, že to takový víc roztržitý, asi takhle bych to řekla. A jinak bych tady ve videu chtěla poděkovat strašně moc lidem, co teď chodí na streamy a že vás to fakt baví. A jakou podporu v poslední době dáváte, je to šílení. Teď jste moje košťátka crew, takže doufám, že vás streamy nadále budou bavit, tak jako videjka. A děkuji za každou podporu, ať už, že něco píšete, a nebo ať se jedná o tu peněžitou. Strašně mě teď streamování baví a jsem ráda, že to baví i vás, že mi pak píšete, tohle nebylo, že mi pak píšete na Instagram, že kdy bude další stream a tak. Je to od vás strašně hezký. No a tohle asi bude z aktualek úplně všechno. Další videjko, který já plánuju, ohledně CSKA, tak bude právě, já se vždycky na to nakliknu, jsem nějaký trdle, tak bude právě kupování různých věcí jako vlasy a
Uf, to já jsem se úplně lekla, že tam stojí něco 4000 z těch Starcoin, jak je to zatím, tak to je krása, ok, dobrý, jsem se lekla, jenom mně to přišlo taky nepřehledný, ale teď už to pohodě, já jsem si myslela, že ne, dobrý, pohodě, nic, Natka je trdlo. Takže další videjko ze Seska, který bych asi chtěla udělat někdy o víkendu, tak bude, že budeme projíždět Sesko a já bych si chtěla nakoupit nějaký vlasy, který jsem vždycky chtěla, ale jak se to nedalo měnit, tak to bylo prostě takový naprd. Nějaký takový make-upy a různý zkusíme třeba nějaký outfit. A mohlo by to být třeba zajímavý, takže doufám, že se na to budete těšit. A já bych se teď s vámi rozloučila, protože tohle je opravdu všechno. A doufám, že vás to aspoň trošičku bavilo, taky rychlejší aktulky. A já se tady s vámi rozloučím a zatím čus!